Radnice je pro mě asi trošku důležitější. Tak, tady pak bude další to. Další pole. No, my se tam stejně dvě nevejdou. Takhle. Tady už to překáží. Už tady bude jedno pole. No. Tak já se možná hodím ještě jednu tu. Ten sklad. Takhle. Nebo ne, a když to pak můžu dát sem. Dobrý, zatím to necháme takhle. Jídla je dost, zatím to neřeším. A hlavně mám ty, ten rybářský dok zatím, takže... Ten nápad, když tak... Zdravím tě, Bene, ahoj. Tak, jo, teďka bude velká spotřeba kamene, potřebujeme ještě 100. 38 železa, železo jsme nějaký nakopali, takže 105. Mám. Tak, jak to vypadá s bylinkama? Bylinek je předpokládám hodně. Bylinek je 100, takže máme úplně přebylinkováno. A co dřevo? Kolik toho natěžíš? 98 za rok. Uděláš 800 zvěřiny. Zatím dobrý. Tak. Jo, už tam má, jo, ona tam má, on tam má někoho jinýho. To je úchyl. Tak nic, já postavím tenhle bar, jak to tady vypadá. Tady už je to skoro nanošený, já pustím ještě tohle. Ať se nenuděj, ona je zima, takže budou ty farmáři a tohle toto všechno, no, oni všichni nosejí šutry a to. Bohužel až odsud, protože se to nanosili sem a teďka to musí nosit na tu školu, bohužel, ale... se nedá nic dělat. Jinak máme kolik lidí? 25 a 10, takže to je úplně v pohodě. 5 studentů ve škole, výborně, budou mít vzdělaný lidi. Tak, teď se nosí nějaký železo, to je tady, takže to mají blízko. Narodilo se dítě, jedno šlo studovat. Takže dobrý, dobrý. Tady se postaví další barák. Protože radnice, já nevím, jestli potřebuje někoho radnice, jestli potřebuje jednoho radničního. Neboli radního. Uvidíme. Tady mám ještě jeden barák, když tak. A pak potřebujeme, když tak nějaký to jídlo. Tak uvidíme. No a u té radnice samozřejmě je důležitý stav potravin, jsou tam ty grafy a všechny tyhle věci. Koukám, třísky, on nějak nestíhá. Už teď mi to tady vyskočilo, já jsem na to přišel dřív. Ale radnice už se staví. A oni ještě nosej na ten barák, předpokládám. Kámen, jo. Takže to už je taky. Takže se to zase dostaví radnice, tak se půjde na ten baráček. A pak uděláme tu apiary. Že já ji rovnou pustím, ať na to nanosej věci. Ale nejdřív by měl jít. No, uvidíme. Co ty třísky? Já doufám, že přes léto to jako nadělá. Dá mu větší limit. Ať jich může udělat víc. Může určitě. Aby to nebylo tak jako masakrózní. Až tak bychom tady někde museli udělat ještě jednoho. Zásoba dřeva je nízká. Jako vidím to no, ale co mám dělat? Jedině, že bych tady udělal ještě jednoho lesníka. Což jako bych taky mohl, jo. A ta lesníka. Tak udělal jako jednoho lesníka tady. Jednoho lesníčka. A ty udělám ještě jednu lesníčka, no dobře. Tak, tady uděláme jako i větší skládek. Kdyby jako náhodou někdy došlo dřevo, tak tady jako bude. Kdyže to je? Tady to končí tady u toho stromu. Že tady někde já můžu dělat sklad 10×10 a sem on to bude nosit. Tak ať to vyjde nejlíp tady. Tady to nejlíp vyjde takhle a tady ještě uděláme malej takhle. Tak.
Takže radnice hotová. Takže se kouknu na grafy. Takže. Populace dobrý, co jídlo? No, bylo to na minimum, je to na minimum teďka, je to velký problém, takže já tady budu muset bohužel přidat lidi, aby tady makali. A pomalinku budeme dostavovat tohle. Sice dřevo je pěkný, že dochází, ale jídlo je podstatnější problém. Takže... Kam jako momentálně mi chybí lidi a je to zapříčení tím, že je tou školou. Protože mám 7 lidí, kteří by mohli pracovat, tak jsou teďka ve škole, ale zase budou potom prostě produktivnější, no. Takže... Tohle to jsem stopnul docela inteligentně, protože toho mám teďka hodně. Tak jinak, co se týče kácení a kopání, tak už je všechno vykopaný. Asi jo, ne, jo? Ne, ne, tady ještě železo se tady kopé. Ještě železo, a to už je málo, takže já asi dám pak stěžit tady nějaký kámen v okolí toho. Tak a železo trošku taky bychom tady mohli vzít. A mohli bychom vzít i nějaký dřevo. Nevím, nevím kde vzít dřevo, no. No dřevo snad budeme mít z toho, no. Uvidíme. Tak. Tady potřebujeme jednoho člověka, takže ho tam hnedka dám. Předpokládám, že apiary bude dělat jídlo, takže... Uvidíme, jak to půjde. Uvidíme, jak to půjde. Kolik toho ten jeden vygeneruje za rok, na to jsem moc zvědavý. Třeba to bude výhodný, ty apiary. Tak... Talisníka, no jako dřeva je málo. Udělal 76 loni, no to moc není. To moc není. On mu tady ještě, ne, už mu to nezavází asi. Tak, bylinkář má hotovo. Verčo, kolik je? Verčo? Já možná se zvýším limit na 30. Protože přece jenom přibývají lidi, tak aby jsme měli. Tak co to jídlo? Jídlo problém, já to dám za 5 let. Pedíl asi nehraju. Takže jako jo, není to strašný. Dřevo nedostatek, kámen dobrý, železo dobrý, třísky špatný. Ty třísky jsou fakt špatný. Třísky jsou špatný lidi, třísky jsou špatný. Tady je barák? Není tady nic. OK. Dřevo bude tady, takže já to udělám tak, že tady bude sekáč dřeváč. Sekáč dřeváč a bude takhle hnedka. A tady aspoň uděláme pěkně cestu. Kamenou ne, hliněná stačí. Tak. No. Tak to se staví. Tohle to se furt staví, jo. No, tady se ještě nosí suroviny, to je jasný. A... Ty dělej dřevo pořádně, ty už jenom 18 dřeva. A co se ještě staví? Už si tady jede svoje. Co se staví? Staví se dřevorubec. Jako sekat dřevěny. No, OK. Zatím nic víc nepotřebuju, což je pozitivní. Další věc je ta, že tady uděláme barák. Dva baráky. Ono to tady nejde postavit. Jde, ono to jenom má jenom baru. Tak, dva baráky, protože sem budou chodit lidi, sem budou chodit lidi. Takže to tady je dost nutný. Tady bude cesta. Určitě. Tady bude určitě cesta. A tady budou další baráky. A budou tady... Asi bych to udělal takhle. Teďka je rozhodně nebudu stavět, ale... Připravím si je tady. Ať to máme trošku jako rozplánovaný. A tady bude ještě další set. Předpokládám, že se to sem vejde. Pevně v to doufám.
To je krásně. Tak, dobrož. Zatím vypnu. To je zatím zbytečný. Tak. Tady bude prostě spousta baráků, protože ty budou chodit sem na ten kámen, plus tady prostě obor spodařovat tyhle věci. Tak. Další věc, co budu potřebovat udělat, jest, že sem připravím, to už bych mohl. Trh, ne? A i tradera. Obchodní přístav. Já nechci, aby to mělo moc daleko, takže to dám takhle blíž. No to je potřeba hodně materiálu, zatím to pauznu rozhodně, protože není dřevo, není těžce dřevo. A já tady nic není ještě nanošenýho, takže to stopnu. Zatím prostě jeden barák musí stačit. Tak, jídlo je nějaký, to je pozitivní. Máme podzim. Já jsem tady dal dělat další lidi, takže, no, oni to dohnali to. Jídlo bude. Tak, mohl by začít už někdo tady z těch studentů pracovat, protože bych potřeboval nový lidi. Tak, chata, to vypadá dobře, takže bude brzo dřevo. A co ty třísky? Zatím jako třísky se zatím držej, takže já to asi pauznu na momentík. Zatím jako jsme to ještě přežili tuhle zimu, ale jakož moc baráku nepřibývá, tak ale další studující dítě, máme 8. Tak bude příjemný, až to bude to. A zatím nám se nikdo neumřel, ne? Nebo jo? Grafy. Občanů. Zdraví, 6 zelení, obličeje, jo, populace. Jo, už asi tady... Ne, to jsou děti, populace obecně. Zatím nám nikdo neumřel, což je krásný za 5 let a to je docela pozitivní, to je dobrý. Tak, teďka potřebujeme plošně stavět všechny budovy, protože tady mám strašně rozestavený. Mám tady rozestavenou tu chata lesníka, plus tady ten jeden barák, aby měl kde bydlet frajer nebo frajerka. Já jsem dal stavit ten rybářský dok. Dobře. Tak já tady u jednoho člověka uberu a tady teda přidáme jednoho člověka. Aby aspoň se sem... Co je? Proč má otazník? On... Jo, on nemá dřevo. On nemá materiál. To je průser, no. To je prostě blbý, no. On nemá dřevo. Verčo, seš tady? Nebo můžete mi někdo napsat, kolik je hodin, prosím vás? To jste na streamu, zdravím, nově příchází, vidím, že tady je víc lidí. Takže zdravím. Já budu muset tak na 10 minut odejít, potřebuji se vysprchovat. Ale... Teďka to asi ještě nechám. Ale budu muset, no, když jste přišli, tak se mi nechce, abych zase odcházel, ale asi se nebude dát nic dělat. Protože se potřebuji zprchovat. Já si můžu kouknout na mobil, kolik je hodin. No, už je 10:45. No, tam budu muset jít, jo. Tak, tady jsme v limitu, všude jsme v limitu, tenhle ten konečně může dělat. Ty, a my jsme úplně bez dřeva, jako. To je jako špatný, jo. Ah, máme. Máme, počkej, my jsme, kolik tady máme lesníků? Máme jednoho lesníka a já se divím, že máme málo dřeva. Ach jo. Takže... Nic, tady to nebude pracovat zatím, to jsme postavili zbytečně. To samý tohle je momentálně úplně zbytečný. A místo jednoho stavitele, tak tady přidáme jednoho... Lesníčka. Protože aby jsme měli víc těch lesníků. Asi na ty tři bych to zatím nechal a pak rozjedem ještě ten další. Lidi, já to na chvilinku pauznu, nechám to takhle běžet.